vzhledem k tomu, že hodně sportu, prakticky denně, tak jsem měl problém v tom nosit brýle. Nahrazil jsem to kontaktními čočkami a to mě už přišlo taky takový nepohodlný, takže pro mě nejlepší možnost byla právě podstoupit tuhle operaci. Tak já musím na rovinu říct, že jsem se ničeho moc nebál. Jedinou obavu, kterou jsem měl, tak byla ta, že jsem věděl, že musím vydržet zhruba měsíc bez sportu a pro člověka, pro kterého je sport každodenní zábavou a v podstatě i zaměstnáním, to bylo celkem složitý. Tak já jsem brýle vlastně moc ani nenosil, já jsem nosil neustále venku kontaktní čočky, vzhledem k tomu, že sportu teď učím na základní škole tělocvik, tak v podstatě sport dělám celý den, takže brýle jsem nosil pouze doma. Měl jsem problémy s tím, že kontaktní čočky mě v podstatě už téměř zakázali nosit, takže jediná možnost byla právě podstoupit operaci. Tak abych jim určitě vzkázal, ať se ničeho nebojí, že jestli nechtějí nosit brýle nebo mají problém s kontaktními čočkami, tak ať neváhají a určitě na operaci jdou. Tak v podstatě mě brýle nekomplikovaly sport ani výkon na hřišti vůbec, já jsem brýle nosil jsem kontaktní čočky. Ten benefit vidím třeba v plavání, já jsem chodil docela často plavat a právě řešit kontaktní čočky do bazénu, kde je problém s hygienou, tak to byl problém. Tak já jsem na tu operaci chtěl v podstatě od toho, co jsem zjistil, že nějaká taková operace existuje, která by mi pomohla od brýlí, od kontaktních čoček, ale problém byl v tom, že jsem musel čekat na to, až se mi dovyvine oko. U mě to trvalo docela dlouho a hned jak jsem věděl z nějakých vyšetření, že jsem na tu operaci vhodný, tak jsem neváhal a hned jsem se objednal. Tak paní doktorkou mi bylo řečeno, že takový měsíc po operaci bych se měl vyhnout nějaké fyzické aktivitě. Po tom měsíci jsem mohl začít zlehka běhat, začít zlehka cvičit, ale problém tam je samozřejmě s tím, že sportem a nějakým silovějším cvičením tam nastává tlak na to oko a proto opravdu všichni doporučují vydržet ten měsíc úplně bez sportovní aktivity. Neodkládej své rozhodnutí, odlož svoje brýle.